Takže ahojky, jsem tady zase s jednou Verneovkou, a to sice tajemství Viléma Storice. Vilém Storic je původem Němec, žijící v Praze, a v Praze se také odehrává celý děj. Přijíždí sem Francouz. Je to bratr zde žijícího mladšího bratra, který chystá svatbu. Svatbu s jistou Martou. A už po cestě se tomu francouzskému bratrovi přihodí zvláštní věc, a to sice, že jak v Paříži, tak na lodi, tak v Praze vidí stále jednoho muže s šedivým plnovousem, a na lodi mu slíbí, že mu složí píseň jistý cikán, a ten cikán potom z lodi zmizí. Ten Francouz, když tady v Praze vidí toho šedivého muže, tak za ním běží a dostane se až do domu právě Viléma Storice. To je vynálezce, ten dům je takový mystický, i chování Viléma je opředeno takovým zvláštním, takovou aurou. V domě je také služka, ta je ovšem němá, a když tam potom ten Francouz zbloumá, tak v jednom okně vidí jistou dívku, nebo za dveřmi takovými, jak vyšívá. Vilém potom přichází, zavírá okenice a odvádí Francouze pryč. Ten se potom dostaje ke svému bratrovi a tam na portrétu vidí tu dívku, kterou viděl předtím za tím oknem. A ta dívka, jak mu bratr řekne, je jeho snoubenka Marta. Nastává tady takové rozčarování, jak je možné, že Marta je tady, přitom on ji předtím viděl v domě Viléma. Všechno se to trošku zamotává, až do okamžiku, kdy přichází Francouz, já mu tak budu říkat, je to jednodušší, k té němé služebné a snaží se zjistit, kde se v tom domě Vilémově vzala ta dívka. Služebná je potom zavražděna. On se mezi tím pohyboval někde trošku jinde a když se vrátil zpátky, už služebnu nenašel, ale viděl toho šedivého muže. Dal se tedy za ním a chtěl ho pronásledovat, ale to se mu nepodařilo. Ale my se přesouváme pohledem do domu Vilémova, kde právě ten šedivý sluha přichází a říká, že musel tu služebnu zlikvidovat. A Vilém po něm chce nějaký klíč. My zatím nevíme, k čemu ten klíč slouží. Francouz ovšem přichází na myšlenku, že ta Marta ve skutečnosti u Viléma nebyla, ale že to byla pouze soustava jakýchsi zrcadel a přenos obrazu na dálku. A v Martině domě rozbíjí zrcadlo, které je v oranžérii, kde ona sedávala. A Vilém ve svém domě ten okamžik ztrácí obraz Marty a je z toho celý zoufalý a od toho svého sluhy nakonec ten klíč dostane. Další záběry jsou, nebo další ne záběry, ale další děj se odehrává už téměř na svatbě mladšího bratra a jeho snoubenky Marty. A tam najednou dojde k jistému úkazu, že začnou vzduchem poletovat hudební nástroje hudebníků, a když se potom ti zúčastnění dostanou v tom chaosu k portrétu Marty, kterou maloval ten její snoubenec, tak je vidět, že ona má z toho obrazu vyřízlý celý obličej pryč. Při domovní prohlídce v domě u Viléma nenalezli nic, ale určité momenty se jí nezdály, například zavřela se sama skříň, někdo hodil šavly po hledajících policistech, ale následně se dozvěděli, že Vilém Storic byl spatřen v Německu, tam odkud pocházel jeho rod. Všechno vypadalo dobře a konala se svatba. Svatba ovšem byla narušena v okamžiku, kdy odávající kněz během řeči byl zavražděn dýkou. Všichni tedy pochopili, že Vilém Storic je patrně neviditelný. Začali na něj hon, sami začali hrát varhany v kostele, sami se rozhoupávali zvony v kostelních věžích, ale stále se jim nepodařilo Viléma dopadnout, protože ho neviděli. Když potom v domě u Marty se z ničeho nic otevřeli dveře a nebyl nikdo vidět,
tak pod vedením Francouze uspořádali policisté a osadníci z domu řetěz, vlastně živý řetěz, a snažili se postupem rojnicí dotlačit tu neviditelnou osobu někam do kouta, kde by se jim ji podařilo chytit. Marta se také mezi tím přiznala, že Viléma Storice asi před 5 lety spatřila, když na procházce prolezla zdí jejich zahrady a dostala se k domu Vilémovu, tak tam on uchvácený krásou se snažil jí zadržet. Říkali, že je vynálezce, že zachová její život navždy, stejně jako svůj, ale nakonec se jí podařilo se té jeho hysterie zbavit a utekla tam odsaď zpátky domů. Takže tady to je jeden z okamžiků, který Marta do této chvíle zatajovala. Marta pak tajně znovu navštíví místo, kde žije Vilém, a tady v jeho neviditelné podobě s ním komunikuje a on jí nakonec ukáže okamžik, kdy vlastně udělala chybu, kdy ho políbila, když se poprvé setkali, a to celé jí promítne na zeď. Ona samozřejmě v té době žádná kinematografie neexistovala, takže Marta zděšeně tam odsaď utíká. Následně je Vilémem unesena ze svého domu. On samozřejmě se tam dostal v neviditelné podobě, ale policii a bratrům se podaří ho dostat do obklíčení, a když s ním snoubenec Martin potom bojuje, tak Viléma, ačkoliv byl neviditelný, propíchne v souboji šavlí a on na zemi umírající se zviditelní, oni ho vidí, a přestože se ho snoubenec Marty ptá, kde Marta je, kam ji unesl, kam ji uschoval, tak Vilém pouze řekne, Marta je moje, a zemře. V domě Viléma potom, když snoubenec Martin rozbíjí veškeré vybavení laboratoře, tak se najednou ozve hlas, požádá, zda by mohl vypít lahvičku, aby se stal opět viditelným, a my zjišťujeme, že je to vlastně Vilémův sluha, který Francouze pronásledoval už z Paříže až sem do Prahy. On to povolení dostane, lahvičku vypije, stane se viditelným a je v poutech odveden, aby se zodpovídal ze zločinů, kterým napomáhal Vilému Storicovi. Když už všechno vypadalo ztracené a všichni se domnívali, že Marta je někde ukrytá a nemohou ji nalézt, tak se z ničeho nic ozval Martin hlas a všichni zjistili, že Marta byla donucena vypít také nápoj neviditelnosti. Přesto však byla skutečná. Nedalo se nic dělat, než že tajili tuto skutečnost až do okamžiku, kdy její vlastně snoubenec zažádal o pokračování svatebního obřadu, který se konal tak, že snoubenec byl vidět, Marta byla neviditelná a byl slyšet pouze její hlas. Svatba proběhla a manželé byli v podstatě oddáni, nebo snoubenci byli oddáni a stali se z nich manželé. Francouz nakonec přišel na řešení. Kdyby se podařilo po několika etapách Martě odebrat krev, v níž koloval elixír neviditelnosti, tak by asi začala být vidět. Ona to ovšem odmítla s tím, že zanedlouho podá světu důkaz o své existenci, a ten důkaz bylo narození jejího dítěte. V okamžiku, kdy se narodilo její dítě, tak došlo k velkým změnám v jejím organismu a Marta začala být vidět. Tak končí celý děj. Je to vlastně takovej trošičku, bych řekl, trošičku obdoba románu Neviditelný, akorát, že je to zasazeno do romantičtějších kulis, než právě ten román, který, jestli ho napsal Wells, teď si nejsem úplně jistý, ale ten má trošičku takový kriminálnější děj. Takže tady to byla Verneovka Tajemství Viléma Storice.